Takže čau lidi, toto je náš 6. díl našeho super pořadu Magical Henry. Mohli jste se všimnout, že je noc a já jsem si pro vás připravil dneska takový speciál, jak by se dalo říct, nebo ne speciál, ale hon na zombíky, takže dneska se budeme snažit najít nějaký zombíky. Já se jenom podívám, jestli se mi zapadlo. Dobrý. A u toho vám budu žvanit, no, když tak. Takže jdem na ně, třeba abychom si mohli potom dělat nějaký ten tečko. Já si, aby jsem se potom nestratil, počkejte, nebo já ho to udělám jinak, se vám teďka nevadí. Souřadnice, X je 88 a Z je 277, jo. No, tak já se pro to budu ještě... Kolik jsem říkal, že to, počkejte, teďka omlouvám. Aby jsem se náhodou nestratil. X. Pardon, já jsem si musel napsat kvůli tomu, aby jsem se nestratil, protože když půjdu na ten hon, tak... Dobrý. Takže jdem na to. Tady to mám, když jsem našel nějakou jeskyni a třeba to. Kdyby jsem fakt neviděl. Počkejte. Kde to je to osvětlení? To je divný toto. Co to je? Že jsou rychlejší nebo co? Zombíci, pojďte. To je divný. A jo, toto. Aha, já to mám úplně nejvíc osvětlený. What the fuck. To je jedno. Stejně nějakýho zombíka najdu. Ani když bude ve tmě, že ho neuvidím. O! Prase. Tak to je fakt divný. Ty vole, co tu tady je? Se radši chytnu shift. What the fuck? Hej, to je jako... Ty já jsem spadnul. Hej, to jako kdyby tam byl nějaký... To bylo jako kdyby byl laglej svět, nebo co? Ty vole. To si potom musím nachutat třeba hlínu, aby jsem šetřil dřevem a musel se tam jít podívat. What the fuck? Můj bože. To je nářez jako. Co ty prase? Jo, určitě si mohli všimnout, že v minulém díle jsem neměl životy a teď životy. Hlad, ale teď mám, protože se mi stala taková náhoda, že jsem potkal skeletona a ještě creepera. No a ti se nějak spojili dohromady. To bylo chudák prase. No a teďka se spojili to dohromady a já skončil jak to prase, no. Takže jsem nic nenašel. Já jsem na normál. Co by teď? Jo, tam už je skvělé. Ty vole, já jsem se leknul, to jsi hajzl. Pojď sem. Kam zmizel jsi? Ty jsi hajzl. Já jsem se tak leknul, ty vole. Ty, pás nechte. Jo, mám na boudu, jo. Tam je zombie. Hej, ty jo, já jsem dostal málem infarkt, jak jsem se lekl, ty jo. Tak pojď. Vago. Nemáš co? No. Pojď. Je, dík za žiraso. Haha.
Ale tak to skeletona, jak tam po mně vystřelil, tak se fakt jako leknul. Já jsem vůbec nevěděl, že mě viděl. Já jsem nevěděl, jakože on mě viděl. Víte co, já jsem se tam tady jen tak, já se začínám na easy. Tak, třeba někde zase najdu. Jo, tam je další skeleton. Je mi další šíp. Si pokud najdu pavouk, ty, co prudíš? Je! Pavouk! No tak to nevadí. Jo, aspoň si budu moct potom udělat luk. Jaj. Ty vole, to spodělal. No, dobrý. To je divný, že se mě dobývají životy. Creeper. To je chytrá držka, že? Jo, dobrý. XP. To tady další. Tady mají ty jeskyně, aby tady vylízali. Je, tam je uhlí. Ale... Potom ještě chodit nebudu. Jaj, co to tady bylo? Jo, asi si v příštím díle udělám nějakou farmu na obílku, jídlo. Já vím jako, že mě to, ale radši jo. Je, tak docela jsme to získali hodně dneska. Protože jsme jenom zabili jedním mečem. Doufám, že nám nějaký zombík nepřišel ke mně domů. Se nám podívat hnedka. Tak pojď. Teď musím mít tak, vyprčit. Teď musím mít chránit svůj vlast, tak. Ty vole, hej, ale 2 skeletony v mém baráku. Já si musím dát asi dveře nebo co. Jdi. Pardon. Jsem asi neměl říkat takové sprosté slovo, doufám, že jste mě neslyšeli pořádně. Tyjo, ale jako já fakt tady ty šípy nechci. No už se rozednila, dobrý. Co můžu jenom, pardon. O, 7 minut, tak to je ještě doby, tak ještě se trošku budu dělat barák. Já mám trošku baráku zase kousek. Jsem si semka dal žebřík, protože tady bude taková ještě půda. Chtělo říct. Takže tak. A teďka nevím, jestli si to mám udělat bowmeal, nebo... Jak se vůbec dělají šípy? Se potom to musím zjistit na Wikidě. To je jedno. Teďka neřešte. No, mám 4 šípy, 2 stringy, tak příště až půjdu zase na lov, to asi bude zase nějaký to. Jo, aby jsem vám řekl, tak asi dneska udělám 7 ještě a, nebo ne, víte, už 7 bude asi ten multiplayer let's play, že budu dělat mulťáky a zase od nějakého 15. dílu budu dělat zase single a zase třeba od 20. budu dělat zase mulťák a tak. Víte, on se bude tak střídat, jak to, aby jsme si užili jako, to bylo jako v mulťáku a i v singlu. A omlouvám se za ten 5. díl, kde jsem měl takovou nehodu, že vlastně to není veřejný, já nevím proč, ale není to prostě veřejný, jo. Hele, není to veřejný. Nevím, kdy to ani bude veřejný, protože ono se mi to prostě nechce zveřejnit, no. Tak, že to si vezmu. Pumpkin, mám 3 sazeničky. A se potom nechám vykraftit to. Počkejte, já jsem teďka něco... Mám vůbec nějaký uhlí? Ty vole, já mám uhlí. Tak, počkejte. Asi pár... Ježiši.
je hezký baráček veliký, který už tady dělám snad od druhého dílu 6. Já mám teprve druhý patro. Ha. Dobrý. S tím uhlím to vyřeším potom, to je jedno. Jo, dobrý, Zase jsem si trošku pokročil s barákem. Pardon. No víte co, já jsem to vlastně teďka mě volala máma, já se omlouvám. Já jsem to musela stopnout. A víte co, já to rovnou ukončím. Takže čau.